Ahoj, co děláte? Určitě koukáte na nějakého super vtipného youtubera, co? A víte, že sledování youtuberů způsobuje retardaci, obezitu a vymývání mozku? A už jste někdy přemýšleli nad tím, že musí existovat nějaká lepší cesta? Tak to máte štěstí, dovolte mi, abych vám představil knížku Já youtuber 2. Nenechte si své přátelé myslet, že nejste dost dobří, vtipní nebo gramotní. To prostě musíš mít. A teď se podíváme na to, co všechno s ní můžeme dělat. Odežeň ty s ní mouchy a včely. Udělejte ze sebe domek. Možnosti jsou nekonečné. Počkat, zmínil jsi jen dvě? Můžete s ní ohromit své přátele. Ochromit své nepřátele. Můžete se do ní vysmrkat. Podložit s ní stůl. Ovívat se jí v létě. Ohřát s ní svůj dům v zimě. Ale počkat, je toho mnohem více. Co? Můžete s ní trénovat psa. Vychovávat děti. Cvičit paměť. S trochou šunky a síra znáte vynikající sendvič. Použijte ji jako toaletní papír. Opečte ji jako toast. Použijte ji na místo kuchyňského prkenka. A nebo z ní naučte vašeho psa číst. Pořád vám toho přijde málo? No tak víc věcí už jsem nikde skopírovat nemohl. Každopádně, ať už máte s knížkou plány jakékoliv, před objednací můžete na odkazu v popisku videa a nebo se zálemi všemi stavit přímo na křtu knížky v Praze či Bratislavě, kde můžeme pokecat, vyfotit se a nebo si rovnou můžete odnést podepsanou knížku od nás všech. Křes je zdarma a knížka za necelý 300 a to se vyplatí. Určitě nezapomeňte mrknout do popisku videa, kde máte všechny informace na jedné hromadě. Díky moc a čau! Pak je dál ty pak. Pojď to hele. Pojď to hele. Na, hele, na.